Takže zdar, vítejte u mého dalšího videa s melounama, jo. Tentokrát to nemám v květináči, ale v zemi, jo. Což je o hodně lepší, protože zase to jako víc roste, jo. Protože jako když to je v květináči, tak to samozřejmě jako nemá se to kam rozrůst prostě a no je to prostě lepší v zemi, jo. Takže nikdy to nepěstujte v květináči, jako možná ze začátku, jo, když jako ještě to začíná teprve jako růst, ale jinak jako nedoporučuji, no. Já jsem udělal velkou chybu, jako měl jsem tam fakt jako velký melouny docela, ale prostě potom už to nerostlo, no, protože jsem to prostě měl v tom květináči a to byla chyba, no. Ale tentokrát to mám v zemi, takže už by to jako mělo růst, si myslím, jako, jestli vám ukážu, tady jsou takové malé, jo, to jsou úplně takové malé melouny, to možná vyroste, jo, nebo možná, jo, jako nevím jistě, ale jako, no, tady taky takový malej, no, jako rozhodně nemám ještě tak veliký, jak předtím, jo, v tom videu, to byl fakt extrém, to byly moje největší melouny asi, jo, musím říct, takže tak, no. Ale tentokrát už by to mohlo být i větší, jako to už prostě mám v zemi a už by to mohlo být jako větší, no. Tady mám kapustu malou, no, malou žehlávku docela. Takže tak, no, tady mi to právě roste z té země, tady myslím někde, jo, tady je právě, tady se to rozrůstá, no, tady po celém placu, no. Takže tak, a já se vám potom ozvu, až to bude mít třeba takovou prostě, až to bude tak veliký, jak v tom květináči, no, jak jsem měl, takže určitě se vám ozvu a natočím prostě další video s tím, no, tak až to bude větší o něco zas, tak natočím něco. Takže mějte se hezký a čau.